Ahoj, u druhé části videa o updateu 1.8 vás vítá Pevnost a chtěl bych tedy v tomto díle dokončit novinky z tohle velkého updateu. Jak můžete vidět, mám na sobě druhý defaultní skin, tedy skin dívky. A v minulém videu jste samozřejmě mohli vidět klasického Steve'a, který byl jediný doposud. Zde je již náhoda o tom, zda budete mít buď dívku nebo kluka. Ten základní skin. Samozřejmě, pokud si koupíte Minecraft, tak takovéhle problémy řešit nebudete muset. V minulém díle jsem vám slíbil ukázat nové moby a jiné věci. Každopádně, těmi novými moby bych začal. Prvním z nových mobů je tzv. Endermite. Je to taková malá fialová rybenka, anglicky silverfish, předchozích verzí. Spavne se při událostech a tím jsou, když se Enderman potne, tam je šance 15%, nebo když je hozná Enderperla a tam je šance 5%. Tohle malé stvořeníčko má 8 životů, tedy 4 srdce a útokem vám ubere jedno celé srdíčko. Zajímavost je, že pokud se pohybuje po Soul Sandu, tak dostává damage. Dalším novým mobem jsou ty podmořské ryby. Jak jste již mohli vidět v mém prvním videu o tomto updateu. Jsou to opravdu nebezpečné potvůrky. Mají dvě verze. Jedna z nich je obyčejný strážce. Zelené barvy. A druhá silnější verze je takový miniboss. Pojmenovaný jako starší strážce. Oproti normálnímu, který má 15 srdcí, abychom si byli jasní, myslím celých srdcí a větší má 40 srdcí a také má lepší drop. Mokrou houbu, nějaké ty prismarin krystálky a občas může padnout i rybička. U zmenšené verze akorát nepadají ty morské houby. Ještě se zastavme u těch větších strážců, u každého podmorského chrámu jsou vlastně 3. A nedespavnují se, takže pokud si nedáte peaceful mod, tak se nemusíte bát, že vám zmizí. To máme tedy ty rybičky, nebo ty strážce, jak jsem teď říkal. A potom zde máme posledního z nových mobů a tím je mírumilovný králíček. Až na jednu výjimku, takového zabijáckého králíka, který vás chce zabít. Ale to je jen jeden takový nepodstatný detail. Šance na ně je 1:1000 a se spavne jakože místo toho normálního králíka. Jednoho z těch ze strany spavneme pomocí příkazu. Píšu si summon, tedy červat, rabbit, tam závorku. A nebo vlastně mám uložené, tak dám jenom jednoduše tabiackého, to je tento. Jen vám ukážu v normálním survivalu, jak je agresivní. Normálně se tady chodíte po krajině, mezi králíky a najednou po vás vyběhne tento. Jak vidíte, dává mi celkem slušné zásahy. Jeho rychlost pohybu tež není zrovna malá. A celkem je dobře zabil. Tak. Jste mohli vidět toho mého příkazu, jak jsem psal. Tady tohohle, tak zde je takové číslo 99. To je číslo druhu. Pak zde ještě máme, když dáme summon. No, to ještě vrátím. Zde místo čísla 99 můžeme dát také jiné číslo. Například 0. A spavne se takový hnědý králíček. Když napíšeme jedničku, tak by se měl spavnout bílý. Ano, vypadá to, že to funguje. Dvojka je černý. Ano, takový černý. Pak, když zde dáme čtverku, tak by měl být takový žluto-zlatý. Pětka u typu je takový bílo-černý. No, spíš takový trochu dohnědá, aby se dalo říct. A tohle jsou vlastně všechny ty druhy králíků, které zde byly přidány. Pokud byste chtěli králíky rozmnožit, tak buď pomocí mrkví, zlatých mrkví, anebo pampelišek. Jinak jestli víte,
ale již od verze 1.7.2 můžete, jo, ještě nemá změněný mod, tak můžete vlastně ty větší kitky rozmnožit pomocí obyčejných kostí. Bone, vlastně je bone. Takto. Což je celkem dobré taky. Teď jsem na to nedávno přišel. A mnoho z vás jsem zjistil, že to ještě neví, tak... Sice se to ani tohle updateu tolik netýká, ale je to vážně úžasné, takhle si namnožit kytičky. Do dávna jsem vždycky si dával na volnou plochu, takto, a z tohle jsem měl jedno červené barvivo. Tak to teď získám dvě a nemusím ani tady ničit zbytečně trávu, stačí jenom takhle si postat u keříku a vyházet vlastně tu kostní moučku. Ale myslím si, že stejně jako bylo udělané, že z vajíčka nepadá z každého, tak bude brzy udělané i z té kytky, že oni to vlastně omezí. To je jen takový názor. Ještě se tedy vraťme k těm králíkům. Dropy z nich jsou králíčí maso, tam rybit, toto králíčí maso, které můžeme samozřejmě opéct. Pak dále můžeme si udělat králíčí polévku, kterou si samozřejmě hned vyrobíme. Pak dále králíčí noha, ze které se dělají lektvary na skoky, a králíčí kůže. Ze 4 si uděláte vlastně jednu kraví. Uděláme si tedy tu polévku. Kravťák si hodím. Na recept potřebujeme, uděláme si to takovou kuchařku, opečenou bramboru, dále opečené králičí maso, mrkev a houbu. Samozřejmě ještě misku prázdnou. Bowl. A ještě tady tu houbu. Teď mi celkem vypadlo, jak se řekne anglicky houba, ale to je celkem jedno, to mushroom. Jednoduše. Doleva dáme mrkev, nahoru maso, pak dále bramboru, houbu. Ta houba samozřejmě nemusí být jenom hnědá, může být taky červená. A potom misku. A máme králičí, vlastně králičí polévku. Výhodou této polévky je to, že vám doplní úplně naplno Hunger Bar. Zase pro survival mod jsou tady tyhle kuřátka. Bravo. A ještě poslední a snad nejzajímavější věc je zácný drop z králíku, a tím je ta králičí noha, ze které, jak možná někteří víte, jde udělat lektvar vysokého skoku. A čeho se teď na chvíli pozastavíme. A já vám ho předvedu. Zase se přepnu do kreativu. Tady taky výhoda, že když dáte, je teda novinka, že dříve třeba bylo na pravé tlačítko, že jste si vzali blok a teďka přijdete k něčemu a dáte si kolečko myši. A ono vám to vlastně dá blok do ruky, který to... No, když teda uděláme ty lektvary. Dělají se vlastně z této nohy, jak jsem již ukazoval. A já samozřejmě se s tím teď nebudu drbat. A rovno vám teda ukážu ty lektvary. Mají takovouhle zelenou průzračnou barvu. Jump Boost a Jump Boost 2. Samozřejmě, jako i ostatní lektvary, má základní a vylepšenou verzi. Jump Boosty 1 přeskočí obyčejný plot. Jo, ještě bych si tady mohl dát ty bloky, no. Na ukázku. Fence. A tady si dám třeba takhle. Ještě abyste lépe viděli. Když to možná vidíte dobře, s to osvětlím. Jo, to také nový příkaz na givování věcí. Jak můžete vidět, jak zde píšu. Dám si takhle na 2, ano. Tak. Začneme tedy tím, že se dám opět zase survival. A předvedu vám tedy Jump Boost 1. Mělo by to tedy pomoci zvýšit skoky o půl bloku, což je tedy plot. Jak vidíte, nemohu teď přeskočit. Aktivoval jsem si ho a již skáču výše. Ale samozřejmě pořád nemůžu přeskočit dva bloky.
jak můžu hned předvést, že to nedoskočí. Pak je zde tedy vylepšení Jump Boost 2 pomocí Ghoststoneu. Díky čemuž můžeme už přeskočit dva bloky, což je teda pěkné. Ano, možná to už znáte, to je tuto vlastnost, protože je taky z Beaconu, tedy majáku. Určitě tohle věc ocením a myslím, že teda dobrá. Hlavně i na jump mapy třeba, pokud nějaké jsou takové, když tam asi těžko budou používatelné tvary. A nebo je sranda, když například hodíte jump boost na nějaké zvíře. A jo, zase se přepínám mezi těma game modama. Jen abyste věděli, že to platí i na obyčejné moby. Tady máme ovečku. Tak ji hitneme a před náma zdrhala. A vidíte, jak hezky skáče. Úplná letající ovečka. Nebo králík. No, ještě jsem vám minule nepředstavil úplně všechny bloky. Existuje takzvaný Quartz Dirt. Doufám, že mám krále dobrý. Quartz Dirt, to je tady toto. Kraftí se pomocí hliny a štěrku. Tu mají, proč se tu ukážu. Gravel, a to máme zrovna tady. Máme krafták. A pomocí tohle kraftu si vytvoříte čtyři tyto Quartz Dirty. Tento blok vypadá zcela obyčejně. Až na to, že na něm neroste hlína. To je taky výhoda. Můžete ho například najít normálně vygenerovaného v savanách a jiných oblastech. Dále jsme se dočkali i písečných kamenů z červeného písku. Samozřejmě je tady i ten update na ty schody a na halfbloky. Já vám ten ukážu. Zde je ten základní písek, červený, ze kterého ze čtyř uděláme tedy písečný kámen. Tento. Můžeme pak poté udělat takový vyhlazenější. Jak vidíte tady ty druhy, je tu takový písek, pak jsou takové cihelné a pak ten vyhlazený. A nebo děláme z half bloku takový ten ozdobný. Takže další vlastně druhy stavebního materiálu na stavbu různé bloky a na stavbu nových chrámů. A nezapomeňme hlavně tedy na neviditelný bedrock pod jménem bariér. Jenom normálně není dostupný tady v tomto, takže si ho musíme opět givnout. Takže normálně dáme příkaz give, jméno hráče, pak zde napíšeme vždycky Minecraft, dvojtečku, název věci, bariér a počet kusů, tedy 64. Jak vidíte, je to neviditelný blok, ale když ho máte v inventu a taky když máte kreativ, tak ho můžete vidět. Samozřejmě v normální survivalu to takhle neuvidíte. Tohle vyhodím. A vidíte? Nemohu tím projít. A to mám ještě i kreativ. Samozřejmě tady trochu to vidíte, tu texturu, že tu nějaký blok je. Ale jen tak z dálky se podíváte na krajinu, tak byste to ani nepoznali, že tu něco je. To se například dělá, když chcete ohraničit nějakou mapu, aby nelezli dál a aby to tady vypadalo esteticky dobře. A taky zde máme pak nový achievement, Overpowered, a spočívá v tom vyrobit nočovo zlaté jablko ze zlatých bloků. Achievements. Tady. Tady nový ten. Zdá se mi, že to mají lepší grafiku. Ty achievementy. Takové lépe vystínované. No. Teď bych se zaměřil nad herními styly. Dáme si Game Mode 2, což je Adventure Update.
Jenom si přehodíme nějaký ten mečík. Ano, máme adventure. Jak vidíte, nemůžu tady vlastně žádné bloky měnit, ani trávu, nic. Ale samozřejmě zabíjení zůstává pořád. Že tu máme například zombie vesničana. Prostě klasický adventure update na takové ty mapy. Kde máte různě přeskákat, plnit questy. Takže ho chci nám za napadlo nové maso. Které samozřejmě tu dříve nebylo. A také, který jsem sliboval již minule, takový spektakulár mode. Si dám jenom teď rychle. Kreativ, no málem by mě tu zabil pavouk. Vymažu si věci a naházím si spawn eggy. A ukážu vám také zvláštní celkem. Když najdu nějaké dobré věci, například ještě bych si měl najít Endermana. Spektakor mode. Můžeme se starat zkrátka a stát diváky této hry. Jak vidíte, jsem neviditelný a nemohu zde nic dělat. Krom toho, že můžu otvírat čestky a co zajímavější, že se mohu převtělit do zvířete. Já si dám tady normální pohled. A kliknu pravým tlačítkem na pavouka. Tedy levým, omlouvám se. A nyní vidíme ten svět z pohledu pavouka. Z této strany jenom tady pár zvířat naházím normálním. Kreativu. Creepera. Třeba krávu, nějaké kostlivce. Tady si dám chobotnice pak. To je zajímavé, spodívat na podmorské dno a Endermana. Jo, to je zrovna prší, no. Čiže to mám takovou, zkusím ho dát sem pod střížku. A tím bych začal, aby mi náhodou neumřel. A kliknu levým teda. A vidím vlastně svět z jeho očí. Má takové negativní barvy, bílé. A celý svět má takový trochu do růžova a do modra. Z normálního pohledu F5-ky samozřejmě to vidíme takto. No škoda, že se nehybe. Opusťme tedy jeho shiftem a pojďme dál. Zde máme třeba skrávu. Zase kliknu a vidím svět očima. Pak zde máme skeletona. Bohužel nějak se tím mobové nehybají. Ale to mi zase tak moc starostí nedělá. Pak zde máme creepera. Ten má zase svět zeleně. Ale F5 je samozřejmě zase normální. A ještě bych se chtěl podívat na chobotnici. Myslím, že je celkem zajímavá. Akorát to dno mořské nejde vidět o nic lépe. Teď si můžeme ze srandy toto zvíře nadopovat a užít si jeho pohled. A to bych zase musel přepínat mezi těmi game mody a to už je celkem zbytečné. A kdybyste chtěli něco jako X-Ray bez modu, tak zaletět do textur se uděláme vlastně teď. Jenom teď ztrácím pohled, jo, teď se dělám na sebe, jo, a teď takhle, normální. Zaletíme tedy do těch textur. A jak vidíte, můžeme zde vidět dungeony, zvířata, všechno možné, něco jako špatně vygenerované chunky. Ačkoliv to tak není. Takže tohle je celkem dobrá změna. Ale tak jelikož nemám úmyslu podvádět či cokoliv jiného dělat, tak tohle moc nevyužiju. A tak pro některé to může být celkem dobré. Iž občas je to sranda takhle proletávat. Tady máme například lávový. A tak když už jsme u těch voidů, tak bych vám ukázal, že jde vlastně novinka toho. Si dám jenom zpátky nějaký normální ten mod. Teda mod. Game mod.
Ten osvítím. Jsem někde v lávě, no. Budem trochu kopat. Jdem si kousek dál. Třeba tady. Podívám se na souřadnice, ano. Y8. Všude je láva. Co bych vám asi teda chtěl ukázat, je to, že vlastně byla pozměněna ta mlha Voidova. Jak vždycky u Bedrocku bylo černo všude, tak jak vidíte, mám Y4, tak zde není prostě temno tak, jak dříve. A můžeme normálně vidět všude, jak jinde. Prostě byla odebrána ta Bedrocková tma. Jsem vletnu nahoru. No. Se můžu prokousat, to je celkem jedno. A nebo vlastně ten náš oblíbený game mod. Tak, a jsme nahoře. Já si dám zpátky kreativ. Hele, dám si místečko v inventáři. A další změnou, a to velkou, byla změna enchantování. Přibylo zde enchant Deep Strider, který si můžeme vylepšit až na level 3 a vlastně měl by ubožnit rychlejší chůzi ve vodě. Zkusíme to samozřejmě. Já už teda souřenice vypnu, ty nepotřebuju. Dám si enchant table. Lapis, který je teď celkem využitelný dost, oproti minulým verzím. Kovadlinu, tam byly také pozměněné levely. Protože u enchant table byly změny. A přejmenování už nesnižuje náklady na opravu, jak tomu bylo doteď u té kovadliny. A ještě nějakou věc, který je deep, je ten. A dáme si teda boty. Ten Deep Strider samozřejmě, nevím, jestli jsem to říkal, ale jde jenom na boty. Chest level. Dobře, teď zkusíme normálně po vodě. Taková rychlost je. A teď, když nasadíme, tak je to v podstatě něco jako chození po povrchu. Je to teda opodstatně rychlejší. Hlavně při prozkoumování toho chrámu si myslím, že se to celkem hodí. Vzít si nějakou Aqua Infinity nebo Lektvar, k tomu Deep Strider, se nám rychleji chodí a už to půjde. Kdybych se teda podíval na to samotné enchantování, si dám lávičky. Bylo to bylo enchanting a nějaké knihovny. Ještě nějakou věc, kterou si vylepšíme. A já si postavím teď urychleně dojdu ke břehu. Si postavím enchant jednu. Já teď střihnu, ať vás to neruší a nebo spíš ať vás ať nezdržuju. Takže postřihu. Tak už to tady máme. Když rozkliknu tedy enchant table, tak zde vidím místo na lapis. Nejdříve zkusíme dát samotný meč. Zde máme Fire Aspect 1. Za odebrání jednoho levelu, tohle kolik to levelu stojí a zde jaký musíte mít level, abyste mohli enchantovat. To vám ukážu lépe v tom. A taky vám to tady ukazuje, jaký budete mít enchanty. A když zde přidám, no vlastně, myslím, že bych měl si dát normální obyčejný survival, protože na tomto se to fakt divně. A nahážu si levely. Za 64 lahviček získáme no 18 levelů, ale to nevadí, pro ukázku to stačí. A jak vidíte, nejde enchantovat. Přidali jsme jeden lapis a vlastně to stojí jeden lapis a jeden enchantment level. Když si to teď enchantnu, tak je na to napsáno, že tu je potřeba 8 level. Ještě vám to ukážu teda u dalšího příkladu. Tady. Takže. Stojí vlastně druhý enchant level. Vlastně této úrovně. Stojí dva enchantovací levely. A dva lapis of lazuli. Abyste to mohli enchantovat, potřebujete mít level 13. A jak vidíte, já mám level 18. Teď když to enchantnu, tak mi to tady píše, že budu mít sharpness 2. A taky nějaké 3 tečky. Tak když to teď dám,
tak bych měl mít 16 levelů. A hodil mi to Sharpness 2, Fire Aspect 1 a Looting 1, jak tam bylo psáno. A mám 16 levelů. Tak to vlastně funguje nový enchanting. Jako, v začátku jsem si říkal, že to možná bude celkem špatná věc, ale zas tak strašné to není. Ono dostáhnout těch levelů je teď o něco složitější. Teda nepočítám XP farmy a takové ty různé věci, mob trapky a... A ještě bych teda, jak víte, už se vám minulou hru vlastně, nebo spíš video ukazoval nové hlavy, nebo nevím, nejsem s tím tolik teď jistý. A chtěl bych vám ukázat, jak těžké je jich dosáhnout v survivalu. Samozřejmě, já teď nebudu zkoušet survivalu, ale v kreativu. Ale i tak pro představu to stačí. Potřebujeme na to creepery, aby jsme měli tyhle hlavy. Tady si například vykopu díru. Ono je tady opodstatně těžší získat ty hlavy, jelikož když začíná ten creeper se právě těm výbuchům chce vybuchnout, tak všichni ostatní mobové zdrhnou. Například ukážu na zombíkovi. Schválně teď dám survival. Dám creepera. No tenhle víme, že nezdrhl, protože já si hodně zaměstnám. A tady mi nějak si načetli čanky, ale to je celkem jedno. Ale většinou, když creeper chce vybuchnout, tak zombík zdrhne. Akorát tenhle je zaneprázdněný ohněm. No, teď nebudu řešit. V podstatě musíme... Tady mám díru. Naházím zde pár creeperů. V podstatě se musí při bouřce, vlastně blesk, zasáhnout v okolí creepera 3 až 4 bloky. A on se vlastně nabije. Oproti normálnímu creeperovi, který dělá... Zkus vybuchnout. No vlastně tak, že jednu představu máme. Potřeba sem. Který dělá takovou díru. Tak ten lepší. Jenom si skopiru, nebo neskopiru. Napíšu jeden lightning bolt, jeden příkaz. A to zde dělá tohle. Když ho zasáhne blesk, tak se takto nabije. Jeho avšak nevýhoda je trochu to, že pokud nemáte vyplé to ničení krajiny od mobů, tak vám celkem hodně zaneřádí krajinu. Jak můžete vidět, je to opravdu velký výbuch. A tady už nám jedna hlava spadla. Takže prostě tento musí vybuchnout, tento nabitý creeper, a odpálit ty ostatní. Jdu tedy k naší díře a hodím sem. No, ty už tady povybuchovali. Se mi teda fakt nepovedlo. Tak úplně, jak jsem chtěl. Chcem totiž ukázat přesně postupy. Že si vykopu ještě jednou tu díru. Třeba z 3x3. Naházím zde dva creepery, nebo radši tři. A příkaz dám. Tak nechtěl jsem, aby byli všichni, ale to je v podstatě jedno. Zkrátka, tento creeper nabitý musí odpálit dalšího moba, například skeletona. A díky tomu tedy získáte ty hlavy. Pokud samozřejmě zas tu hlavu neodpálí úplně, i to se může občas stát. Když tam máte třeba tři. Uvidíme, podíváme se. No a zrovna tady se mi zdá, že ten creeper odpálil hlavu. I když tady máme hlavu creepera, ale skoro to na nikde. Jo, chtěl jsem dát game mod 1. A to jsou vlastně všechny možné novinky, takové ty základní, z tohohle nového, fakt dobrého updateu o 1.8. Tak říkám, nejvíc se mi tady líbí ty zeminy a všechno možné, jsem tady opravdu nadšený a užívejte si hraní.
Pro toto video je to tedy vše. A doufám, že vás uvidím u dalších videí, když se setkáme. Tak se zatím mějte. Ahoj.